už jsem dělala točila. Ne, prosím tě. No. Já jdu členčku si to na nohy. On je moje pobočka. No, pobočka. To je moje pobočka. CCA? Ne. SRO. SRO. Jako... No, vidíš? Karošku, ty to děláš, že přijdeš do hospody, dáš si 10 piv a jdeš domů jako ten zdravý. To mi to vysvětlí, tohle tu situaci. A mám souseda, který mi bonzuje. Který když přijdeš domů, ti říká, kolik si toho vypil. No, to bych taky asi potřebovala. Možná bych se ještě o 3 seknul. Spíš by ti o 4 přidal, vo. Tomu rozumím, co si teďka myslel, Dan, ale já myslím, že to neslyšel. Se nemusí být. Vidíš? Tak, jdu na vás. Kolik jich platíš? 3 tam máš podle mýho. Já nevím, kolik jich chceš zaplatit. Podle mýho máš 3 tady na tom účtě. Tak jenom platíš to za sebe. Jo, určitě platím se. Tam dáme si to. Tak 66. Pořád tady. Já mám to tolik kapel. Podle dáš peníze, vej. Ono by tak Máš klíče tolik. a brýle, kreditní karty, 4. Tak mu to ty. Za 3 piva 66. Menší tam najdi, prosím tě. Nemáš drobák, jestli tam cískají. Že to vysvětlila? Ne. Takže to To budete nevysvětlila. platit dohromady, To nebo? Jo. to dojde. Že to tady vykradu, ano. Já si vykradu sám sebe, můžu? Tak se vykrade sám sebe, no. Laskavě. Já si vykradu. Máš nesestoupila varle. To říkal. Že úplně v prdeli, teda. To si Karla. To říkal. nemáš varle? Máte 286. Karle, nemáš varle? Karle, zase ti chybí varle. Vidíš, ten Kaja, ty vole, to je buzna. On s tím má prostě problém, On no. neví. On ani neví, proč je má. Já si myslím, že asi ne. Myslíš, že je spíš Já si nervá? myslím, že jako Vysvětli mi to. jakože Kaja, jo, jakože jak to. Kaja má kaják. Mají Kaja, mají kajak, 4 kajaky, ty vole, jo, a střídá to jednou, týdně jeden kajak, jo. A jak ty kajaky prostě jakoby dojede, to vymění se za nový kajaky a zase Tak tam dává má ty 4 starý. kajaky. Jo, to netuším, a to mají vyhazuje do sběru, protože to se za to stojí nové 8 korun za nový kajak. 8 korun, vole, nový kajak. Dobře, to se ten Takže starý se mu potom. to vyplatí, protože prostě, jo, 8 korun vlastně za starý kajak, jo, dá, oni mu dají teda vlastně Tohle 8 je korun perla. za starý kajak, jo, a ono se mu to vyplatí, protože se vydělá vlastně celých 24 kajaků, ne, 24, normálně 24, normálně týdně, měsíčně, jo, takže, no a teď konc, víš, nový kajak, že jo, se prodáš a Máš nový kaják, já kde si myslím, že bychom možná měli ta silu. A proč si to myslíš, Dášo? Vysvětli nám to. Ty si to myslím jenom já, ale... Neurazím, to myslíte právě jenom vy, že byste měli jít domů, ale já právě, jelikož mě to tady baví, tak já... Nechci zůstat, jo? Tak já prostě nechci jít domů teď konc, jo? Takže já se dám ještě jeden nový kajak a potom poběžím domů, protože 2 starý kajaci mi odešli dřív než já a já starý kajak netrefím domů. Já si myslím, že... Špatný je to. S Dášou to bylo vždycky špatný, ale lepší to nebude. Já si taky já myslím, že je to špatný a že jsem měla asi čau popojet. A pojedeme na domů. Pokajakujeme. Na kajaku. Dáme, ani se hodí kajak. Máte svoji
Já si Já myslím, že... ahoj, ahoj. Čau. Já se prostě přátelé obávám, že jsem tu naposled. Poprvé naposled. A to by to tady přišlo tak příjemný. Ale tak jako... Vidíš? Tak ty mě Dan vypadá jako když bolí krky, ne kabely. Ty máš ale postižený, Jakože bolí kabely. Tak sluchej, Mně si z toho docela zvedá kufr. Bere se mi dělá tu... Jak to děláš, jak já to dělám taky. Tak se mi to zvedá docela žaludek, tak já si asi popojím Jardo, ne? Jsi se definitivně zblázila. já tě ani neslyšel. Já si myslím, já jsem si to myslel, jestli já je neslyšel. Akorát No, Nevím, co je horší, jo. tě poslouchám. Říkám, prdeli prostě. To je úplně vysvětě. Máte prostě na řece, na lodi a jí dobře. všechno vedle. Jardo, mě o tom něco povídej. No, tohle jsem se začínal a přišel mouko. Přišel jsi, já vím, že jsi přišel. Ale to je z toho sluníčka, Jardo. Ne, a Jarda, protože víš, jsi proč chudák říkal. nemá oko? můžu. Protože furt do Povídej. sluníčka, to jsme dneska vysvětlovali. Ne, do zářivky. Jako mlhu. Jako koukáš pod vodou, pak to uděláš takhle a už je to dobrý, víš? Jaroušku, já jsem ti říkala, že tohle s mám po pátém pivu. Po pátém pivu mám velkou, Úplně, ale já mám velkou fobou. Jo, Úplně už jsme jako dorazili. ty jsi měl s tím už dojít dávno. My to je, Mohou. už je pozdě, ale Ještě prý ne. a takhle uděláš a potom vidíš dobře, víš? No, potom vidím dobře, nejdřív vidím mlhu a potom už vidím dobře. No, jenže ty se s Ale to je tou lepší, svojí než ten volou bulvár. měl dávno dojít, jo. To je pocitový. Je to včera, já jako ti říkám to, Včera, no. to říká. Tak včera jsi měl právě dojít s tou volou. 25? To je 22. To je 22 včera. za kampaček, je dobrý. Především, především. Nešel, ne, už ne. To včera. Jo, ale Ale o tom hladilo by z toho chytali. to je právě špatně. Tady máš peníze. Pak to dopadlo běžně, ale říkám, to nápad ne, to není platím. To je špatný právě, když To nic jsi zvyklý, není. že jo? Jo. Kaťa, protože o trošku hustý. Já jsem to myslel, To že je 11, ale 11 je nasládla teda. 11 to hodně nasládla, to je fakt skvělý. Takže to když je takhle 11. uděláš, Celý vytrhal z toho potom nitky. vidíš dobře, víš? Já jsem to dneska pozorovala A jinak víš, jako když koukáš pod vodou To by jsou. a máš A takovou, jo, já To vím, nebylo. co myslíš. no to je ono. Já přijdu domů počkat tam, To je mlha. Doma? vedle. Zrcadla. Jaká? Ne, zrzeváš, že jsme po cestě. Ne, fakt se ještě domů bylo Dášo, když jsme šli do hospody, šla se zrovna kočka s náma po cestě, že jo? Ale tady našel doma, vedle v bytě. Vidíš? Já přijdu ještě. Potom, No, potom. to je ono, oni ty kočky se tam vedle vloupají. Já si potom myslím, že tam někdo potom jako chodí a oni to jsou ty rezalý kočky. Míš? Přeje. A už a oni si nedělají nic, oni pořád dělají tohle. To jsou ty rezalý kočky, co tam chodí a potom tam ještě jsou ty mourovatý kočky, co tam chodí. Tam je mourovatá, je No zrzavá. vidí, a ty tam k nám chodí do bytu. To mě taky Žerou no. slepice. To nevím. Já to vím, protože tam nikdo nemůže chodit. To. Protože kdyby tam chodil někdo jiný, tak by na ně štěkal pes. Ale jelikož ty psi ty kočky znají, tak tam chodí ty kočky a oni žerou ty psy. A ty kotrmelí, no. Já si myslím, že jsou nějaký poplekený, co ty myslíš? Já už ne. Ty už taky nevíš, máme další. Včera si Ty nepřemýšlím, už si mi to říkal, já jsem si to asi nějak popletla, protože ty kočky, Počkej ty kikiriki. To je fakt jak výborný. Já bych si vzala ještě do ropetka. já to rozumím, protože ty kočky nemůžou žrát ty psy. To je blbost, jo. Já si nemůžu to tam. Protože ty kočky
tam bydlí vedle. No, ty jo, to vyjde. No to asi kotelně, víš. Takže to stresuje. Jo, ty kočky tam bydlí A vedle. já jdu a oni za mnou chodí jako psi, tak to... No, protože jsou potěpaný a potom vlezou k nám do bytu. Vedle spí na tom gauči. Děvky. Jo, a Láďa by chtěla jen po nás, ale ne po těch kočkách. Proč? Ať si tam platěj, Protože ty je málo svinětu. krmí, když by kdyby krměl, tak jako Jo, že jo, oni strádají. oni jdou. No, oni strádají, oni Já jdou. si dám kus salámu, oni mi to utrhnou No, huby. víš, oni jdou v pachu, přijdou vedle do bytu, tam si chtějí lehnout, že jo, a teď strádají, nemají co žrát, tak dělají bordel, žerou ty slepice, ty kaky, nebo co? Zítra si dáme po polívku slepíší. A oni a ráno se vypustějí z bytu, vypustějí se. A ty kočky, ty psy, ty jo, A tam on- hovna po sobě. A už jsou. A ještě si Utrávají vodu, vy. ty hovno po sobě, vole. Tak to si nečistí. Němci jsou v Berlíně, dobrý. Jo, to sedí. Němci jsou v Berlíně a trávají si vodu, vole, žerou hovna. Já jsem si ho napít, to nejde, ale musím počkat. Víš, takhle by si žijem, ty vole. Kurva, kdybych chtěl vlastně do bydlet, a ještě mi zavolá. Jo, ty Já bych zarybal jedný. Já si myslím, že je Láďo, já to si myslím i s Láďou, že je to celkem k ničemu, prostě tohle z toho soužití jako, Zastřel mě, ať je pokoje. ne, to bylo dobrý, ale Až já jednu si si to myslím, že, proseka. ježiš, to byl druhý konec. Já si myslím, že, já nevím, ty vole, ale myslím, že tohle to, jak to říkáš, Šarno, tohle to soužití 9 rodin prostě Jednou bytě nefunguje. není prostě, jo, co to děláš? To se Ty štíne. zapál, děkuju, To je proto- já si děkuju, sram. No ona mi ta druhá nehoří, že jo, tak to já si... Asi. Nemusím kouřit jenom můžu dvě. No ale když mi ta druhá chcípe, že jak se navřu, ty, jako tak by to šlo. Pinka, jako. A... Takže teďka jako, jo. Duo turbo. Já si to ještě jednou, třeba to ještě jsem. To, jak ti... Co si dáš ty jednu? To ještě jednou. Ne, to, počkej, ještě trochu kouřím, jo. Strám zase. Jak nevíš, který mám ty vole. Já zase ronusu. Jestli tady ty korálky by jsem nehodila, já nevím, kam už to mám dát, jo. Takže já se ještě přemýšlela, že bych se dala na zarkek, ale lidi by se dá se moc nevyšli. Tak se jste do zadku. Jo. Jo, ale to nemám tolik místa v popelníku. Ale jo, to vymyslím. Jestli bych si to... Já To ti si znal, že říkám. má zadek aspoň, jo. Ne. Co, a ty to druhý, Na co? čo? Včera v tom, když jsem ho usprdl. Já se omlouvám všem, Já tě beru jako dobrou ženskou. jo, já se omlouvám všem, že Takže dělám... jako vlastně si popil do piva, to určitě nevadí. Ne, to... A jo? To jsou ty dvě cigarety, co to má? Ale jako, to je na zuby prej, jako ten. Na zuby, on to čistí, jo. Popil čistí, nech to tam. Ty člověče, To je zdroj, tam je železo. mě to nečistí ani ta zubní pasta, na to, že to já ten popel, jo. Ale pivo mi docela pomáhá. Jako na ty zuby, jo, protože... No jak kdy, no. No, jak se to vyzve, počkej, musím říkat táhat, jo, protože mi to nechcípu. Ale ty zvíře jedno. Já doufám, tam, že má astma Já jenom a že by bere to- spoustu prášku. Já jsem si že chlast má. Astma má taky, no. Já mám chlastma, to mě právě udržuje při životě, že jo, to chlastma
A potom to astma taky. Potom on to jako si to kloubí, že no, protože čím víc vykouříš cigaret, tím lepší máš astma. Čím lepší máš astma, tím víc jakoby vypiješ toho piva, protože to ti zase dodává to chlastma. Takže takhle to jakoby... Ty to máš vymyšlený. Jo, nejsem žádný Bčko. Hele, co si myslíš, myslíš si, že já Jsi mám... Ačko. Myslíš si, že já mám tu základku jenom tak? Ne, vůbec. Já jsem chodila do 9. třídy prostě z jištního důvodu, protože jsem potřebovala vědět, jak mi působí astma na chlastva. A zjistila jsem v 9. třídě, což jsem zjistila, když jsem típala ty vajgly o tu Za mě školu. nechtěla, že má to. No, to nás všeho, no. Za vás, co za vás, za nás jsme típali vajgly Mluv. Moji vlastně o to o okno, jo. Přijde. O okno jsme Když je típali. ředitel, Když šel potom ředitel, tak si toho vajgla samozřejmě sebral, že jo, tam to ještě vydrol, protože nebyl čoulit. Tak bychom to típali o okno, No, tak to je pak jsme věděli, že to je pro pana ředitele, že jo. A tudíž jsme právě měli potom lepší známky. Vidíš, a takhle já jsem to dělala 9. třídu a potom už jsem se vlastně mohla rozhodovat, co budu v životě jakoby dělat. A Hele, ty víš, jedno, počkej. zjistila jsem, že vlastně nemůžu dělat nic. se svým vzděláním astma, chlastma nemůžu dělat vůbec nic, ale vlastně teďka mi to celkem vyhovuje, protože vlastně se svým chlastma můžu vlastně jakoby dělat cokoliv, že, přátelé? Ano, na chlastma. Ano, popijeme. Na chlastma. Takže na chlastma mám teďka jakoby dost. A Jo. jako na tom severu tam to povolí, jo, v té době tenkrát. My to tam teďka máme takhle zařízený, jo, třeba kamarády, který mají teďka, jakoby děti, které chodí jakoby do základní školy a nevědí, na co mají ty jejich jakoby potom si jít, jo, tak já jim vždycky radím, běžte na tu školu, protože mně se to vyplatilo, jo, protože já jsem vlastně jakoby získala zkušenosti do života, jo, a ty zkušenosti do života, hovno bylo, to se ti jenom zdá, to za vás bylo hovno, to hovno bylo, to teďko, v téhle době, co, za mě, to ještě, to se tady Dana, to ještě stalo za hovno, ale teďka v téhle době, hele, To je rukávy, ty vole, do toho. Se to tady rechtuje, já to vidím. hele, dřív to bylo takhle, bez práce nejsou koláče, jo, dneska je to prostě bez lahváče, není alkáče, takže prostě, čím víc piješ, tím je s tebou lepší alkáč. Čím je s tebou lepší alkáč, tím máš víc na sociálce. Takhle to prostě chodí, jo. Smích? Přejde, přátelé, přejde, protože vy jste se ještě nedopili tam, kam já. Jo? Až smích, Dášo, až se vám dopijete. Nemá to- Jako ty nemá to- jsi starší než já, ty jsi tam ještě nedopil, ty vole, já už jsem tam má jen 35. to mám za sebou. Ty už to máš za sebou, no, ty už teďka, Alka důchodu! Ty bys si za to měl pobírat 2krát víc než já. Už je jedno. Vidíš, protože to neznáš, tyhle ty zákony, dneska to funguje, teďka od nového roku. Vy jste byli Jsou rychlejší. vydaný Vy jste nový byli teďka rychlejší, zákony. Co myslel? To my jsme byli rychlejší, ale ty jsi, teďka jsou vydaný nový zákony. Záchody, jo, a zákony. A teď je nový prostě alka zákon daný, že když vypiješ měsíčně míň jak prostě 60 piv, tak máš jakoby zákonem danou, že ti musí dávat podporu na to, aby si mohl jakoby, protože je to jakoby logicky daný, tady v českém národě je to udělaný tak, že máš 90 piv, je tvůj měsíční prostě příjem jakoby tekutin, jo. A když ty to nedáš, tak musíš jít na sociálku, ale tak ti...
Ale ty, víš, že Tam si to doplatí. Ty zajdeš do knajpy, vole. A my ti to vole proplatí, vole. A protože ty jsi neskušený, Jarošku, tak musíš tam dojít a já tě podpořím. Já tam s tebou zajdu, protože já už jsem skoro jakoby nad normu, jo, ale ty, jelikož jsi neznalý zákonu, tak ještě to není jakoby tak, ale já tam s tebou zajdu, my tam spolu zajdem, jo, normálně to tam vysvětlíme. ale to zastřelej, ale. Ne, nezastřelej, no nezastřelej, to by museli zastřelit, mě už to platí, jo. A tobě by to museli, tobě to musí doplatit, jo. Tobě to normálně musí doplatit, jo. Já nevím, 24-5, kolik ty dáváš, já nevím, ty vole, já nevím, já mám celé jenom 14, jo. Ale tobě třeba vlastně těch 24-5, prostě měsíčně do těch, já nevím, 20 nebo 24 doplatit, jo, to. To není možný, ty vole. To není reálně možný. Já nevěděl, teďka to nevadí, schválit nový zákony, vole. Mě bolí srdce. Ale umí to říct víc jako... Jo, ale to vysvětlí. Hej, já byla, ty si to sněš, ale to je pravda, ty vole, co to sně. Že ti vzali ještě pivo do petky na cestu, aby si třeba nevyschla po Jsme cestě. si dali, jo? Do petky. To je Ale dobře, jsme si neužili. to už je 3 navíc, to vole, to by to, ale potom na ty sociálce, ale potom... A to už jsem... Ale do petky to je dobrý, protože ten potom nedokládám ty, že jo, to dokládám úštěnky, že jo, a když jim to jakoby ty 3 piva do té petky, to je nedodá. Ale já jsem tě odcházet a ty si vidím, tady seděj takhle, říkám, tak zastavili se, posedí, Vy se zastav, že jo, to příště se taky zase zastav, to není problém. Já ti říkám, jako, když nebudeš chodit... 88. Vidíš? 100. Když nebudeš chodit na tu sociálku, mi to nedopadne, tak aby to já dopadlo. nechodím nikam v životě, ne, já jsem nikdy tam nešel. No to já bych taky nechtěla, to bych zase jako nedělala to pivo, že? To... Ale víš co, to ti potom chybí, že jo? To potom ty si zajdeš upřes do hospody, jo? Tam vysolíš prostě za 3 pivka, blbý vy, tam sedíš celý večer jako kretén u 3 piv, že jo? A prostě to ti chybí, jo? To je jasný. No vím, že třeba ty to máš třeba za čtvrtek, pátek, sobota, neděle, že to dáš třeba v úterý, že jo? To já tomu rozumím, ale tak to nejde. Tak to nejde, že jo? To stejně ti to musí doplatit, jako. No to jsou paragrafy. Asi musím udělat někde šuplík nějaký. Musíš. Já mám taky dopadá šuplík, jsem teďka vědovala ty vole u Ládě vejít zásuvku. Jsem tam vědovala takový šuplík, on se to tam všechno vyjde, já už to tam mám teďka, za ten loňský rok, to tam mám teďka takhle už že nakupy. Teď ještě musím nějaký šuplík jakoby ukrást na ten, teďka tenhle rok, co bude, jo, protože to, já jsem si s vámi nevejde. To bylo lejster jako svin, jo. Já už jsem teďko, jenom, co jo. Teďko mám jakoby, to už máš teďka 1 měsíc, jo. A já si myslím, že za ten měsíc už se bude na tom teďka jako v dubnu, jo. Ale to nevadí, já se tam vejdu. Ne, až už se bolí oči. Podíval si do sluníčka, tam jako já ty vole, proč? Proč se dívá tady kretenička na sluníčka? No, Proč? to nám vysvětli ty? No. Kdybyste se dívali za Jo, prvé. dej si superně. No, že vidíš, že zase tam, to se viděl, že jo? V Berlíně. No, už nemá, to už je v Berlíně. No, Berlíně. už si nalí. No, já to říkám, kdybyste mě brali Já ty takhle, mi dáváš teda. ale kdybyste mě takhle brávali sebou častěji do té hospody, jo? Ježišmarja, Já vám ty řeknu, ne. já vám řeknu takových věcí, jo, ale vy mě necháváte doma, vy chodíte bez mě. No, protože ty taky nic Jo. neřekneš. Co řeknu, jako? Já nebudu se zahazovat nějakými věcmi, jsem jako, to že, jako- já si tam- nebudu zahazovat nějakými věcmi, jako, že, no, dobrý, tak manželka, dobrý, ty vole, jak mám